Takže zdarec, vítej u dalšího tutoriálu, jak vykopat lapis. Takže odebereme se k prvnímu. Zkusíme to dřeveným krumpáčem. Tím to bohužel nejde, zkusíme to kamenným krumpáčem. Tím už to jde, zkusíme to železným krumpáčem. Tím už to také jde, zkusíme to zlatým. Tím to se nejde, zkusíme to diamantovým. Tím to jde. A zkusíme ještě vypít lapis. Takže lapis nejde vypít, nejde z toho easy pít. A já se s váma loučím a u dalšího tutoriálu zatím darec.